Jan Štencl a zůstal Petr Müller. Je tu ale obrovská možnost a Kometa vede 1-0. Prosadil se Jakub Orsava. Čas 12:19. Kometa využila svou první celou přesilovku a vede 1-0. Tak jestli tohle vytočení před bránou, které jsme viděli před chvílí nebo na začátku třetiny odrazka Smoleňáka, teď v podání brněnské Komety bylo takhle cílené s tou zadovkou ještě za sebe na Jakuba Orsavu, tak to bylo sehrané naprosto luxusně. Podívejte se, Jan Hruška dostane ten puk a posouvá ho za sebe, on se nechce vytočit, nechce jít do zakončení, jenom na sebe natáhne vlastně ti hráče, kteří v tu chvíli propadnou panice a snaží se na něj nalepit co nejvíc. A Jakub Orsava tam zůstává na malou chvíli sám a blafákem do backendu si dokázal poradit. Poslední dílek skládačky útočných formací, který Libor Zábranský přidal do tohoto týmu Jakub Orsava, kterého získal výměnou za Radima Zohornu z Mladé Boleslavy, otevírá skóre této série. A z toho těží Kometa Jan Hruška. A je to 2-0. Já myslím, že zase Jakub Orsava. Ondřej Němec vypálil od modré čáry, nebo Jakub Orsava vypálil od modré čáry a možná tam byla teč. Ne, Jakub Orsava právě u brány tečoval tu Němcovu bránu. My se díváme na Ivana Baranku, který vystřelil od modré. Ano, je to levá. A Jakub Orsava se tam nejdřív dobře prosadil v souboji. No, možná... Určitě, to cvaknutí bylo jasné, já si myslím... To cvaknutí bylo slyšet. Tady... Ano. Stánu. Jakub Orsava 2-0, čas 18:37. Dokázal mu ten kotouč stáhnout mezi nohy, mezi betony a střílí svůj druhý gól. A na modré čáře byl opravdu Ivan Baranka. Vyhrál nakonec hradecký obránce. Vincour už spěchá na druhou stranu. Linhartová střela, Čudák měl zakrytý hned a je to gól. Radovan Pavlík snižuje na 1-2. Tomáš Linhart, podívejte se, jak se snažil rychle zakončit, poslal to na bránu, možná, že tou rukavicí někdo schodil dolů, takže pro Marka Čiliaka těžká situace, kde ten kotouč zamířil opravdu dolů a Pavlík byl tím nejbytějším, nejlépe postaveným hráčem, neměl to ani tak složitě, měl Martina Zatělče za sebou, šlo jenom o to dobře nastavit hůl, zvednout to přes Čiliaků beton a to zvládl naprosto na jedničku. A jestli jsme chválili Jana Hrušku za tu předchozí zadovku, za tu otočku a dobrou orientaci, tak teď něco podobného v jiné situaci předvedl Lukáš Cingel, kterému patří asistence. A Orsava dává třetí gól, hat-trick Jakuba Orsavy. Po přihrávce z poza branky využitá přesilovka, Kometa vede 3-1. Měl absolutně volné ruce, mohl se podívat i kam zakončí tohle, nebyla střela, nazdař Bůh, jenom rychle to tam dám, podívejte se, jak si ho obránci nepřebrali, jak si ho nechali za zády. Česky se s Nedumanem se teď úplně nedohodli, protože ten střed v tom čtverci zůstal úplně prázdný. Čas 45:24, Jakub Orsava prožívá dnes svůj velký střelecký zápas, hat-trick v prvním utkání. Čtvrtfinále.